V dnešním díle RC Rádce otestujeme bagra ACV 730 s kovovou lžicí a také si rozebereme důležité věci při výběru stroje na dálkové ovládání. Hned na první dobrou nás zaujme ta kovová lžice. Je sice dobré mít kvalitní lžici, ale možná i důležitější je mít silné motory, které se lžící pohybují. A proto jsme sílu bagra otestovali. Nakypřeným pískem nebo hlínou projede lžíce jak nůž máslem. Ovšem jiná situace je udusaný písek. Výsledek vidíte sami. Díru do země bagr udělal, písek nabral, ale rozhodně to nebylo pro něj jednoduché. Když to ale porovnáme s ostatními bagry v cenové kategorii kolem 2 až 3 tisíc, výsledek je nadprůměrný. Většina strojů díru do udusané země rozhodně neudělá. Ovšem důležitější než kovová lžice je rameno. Zde se oddělují hračky od strojů, které i fungují. U hraček je jedno nebo dvě tlačítka, které celé rameno i se lžící ovládá. Náklad se nabere pouze v jedné výšce. Pokud by byla kupa s pískem níž nebo výš, tak smůla. Největší problém u těchto hraček v akci jsme vždy měli s udržením nákladů ve lžíci. Nemohli jsme zkrátka udělat to, aby lžíce zůstala zavřená a aby se zkrátka neotvírala. Když jsme rameno dali výš, automaticky se otvírala i lžíce. Jedinou výhodou těchto hraček je jejich jednoduchost ovládání. Ale zpět k bagrovi ACV 730 s lepší ovladatelností. Bagr zvlášť ovládá lžíci, jedno rameno a druhé rameno. Můžeme tedy nabírat písek v rámci možností z jakékoliv výšky. Při otáčení můžeme nechat lžíci zavřenou a nic nám nespadne. Na nabírání písku z vrchovaté díry a poté něco vytáhnout i z hloubky bychom mohli s hračkou zapomenout. Dále se budeme věnovat pohybu samostatného stroje v terénu. Pásy jsou skvělé řešení, díky nim je bagr pomalejší, což je dobře. Stroj nemusí být rychlý. Na rychlost opět trpí hračky s kolama. Ty mají problém něco vjet nebo přejet, ale zároveň jsou zbytečně rychlí. V takovém případě jsou stroje dost blbě ovladatelný v jakýmkoliv aspoň trochu terénu. Chtěli jsme bagra otestovat a tak jsme pro něj vytvořili překážky, které se pokusil přejet. Pásy jsou zkrátka skvělé. Bagr přejížděl i kopečky a neměl problém ani s překážkou v rostlinné formě. Ještě se vrátíme k bagrovi Excavator. Ten má totiž také pásy a překvapil nás. Je to levná hračka, ale funguje. Rameno se sice nedá zvlášť ovládat, ale něco nabrat dokáže a poradí si s nerovným povrchem. Odkaz na video nebo přímo na stroj v popisku a v kartě. Bagra ACV 730 jsme používali společně se sklápěčem Mercedes-Benz Aerox. Je to velmi silný sklápěč, v dalším díle RC Rádce otestujeme právě jeho. Bagr díky němu měl kam nakládat písek. Sklápěč stál hned vedle bagra, který se pak mohl jen otáčet věží. Věž se dá otočit na každou stranu o 360 stupňů. Z více strojů najednou se mohou vytvářet příběhy. RC zábava pak nabývá úplně jiných rozměrů. Člověk může s kamarády strávit hodiny, třeba vytvářením umělých rybníků nebo převážením kamenů. Bagr vydává i zvuky, které uslyšíte ve dvouminutovém videu, tak se na něj podívejte, ať to máte se vším všudy. Zvuky se když tak dají i vypnout tlačítkem na ovladači. Doba fungování stroje na jednu baterku se může lišit podle toho, co s bagrem děláte. Každopádně my jsme s výdrží u strojů nikdy problém neměli. Byli jsme s bagrem v přerušovaném provozu cca 2 hodiny. A akumulátor se ani nevybil. Výrobce píše 25 minut jízdy. Akumulátor je typu Lion, skladovat ho tedy třeba na 50% kapacity. Pro více informací je zde video o akumulátorech v popisku a v kartě. Ve videu také zjistíte, jak vypočítat dobu nabíjení. Abych to shrnul, tento model je v poměru cena-výkon opravdu dobrý a to díky pásům, kovové lžici a ramenům, které se ovládají nezávisle na sobě. A to je vše. Model naleznete na rcobchod.cz. Pro více videí odebírejte RC Obchod kanál. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.